budu chtít, tak udělám hvězdu úplně z kohokoliv. Zaujměte pozice a hudba, prosím. Nemohl dočkat, tak se zase uvidíme. Ty jsi tedy měl dlouhé prázdniny. Proč si to myslíš? No, protože se vracíš až teď. Jak jsi na to přišel? No, máš přeci plné ruce tašek a na zádech batůžek. To je jednoduchý, jo. Pořád je to chvíze.